co ještě? Totiž, mistře, stále čekáme na odpověď. Už jsem vám ji dal. Promiňte, ale nic jsme neslyšeli. Nemám čas, musím pracovat, nevidíte. Maluje sám sebe. Vy odmítáte naši zakázku, abyste mohl namalovat sám sebe. Není to snad to nejzajímavější? Znáte někoho, pro koho je jiný člověk důležitější než on sám? A vůbec. Já končím. Tohle je to poslední, co dělám. Nic dalšího malovat nebudu. Ale tohle je člověk, který by stál za namalování. Loupost. Možná, že byste ho měl nejdřív poznat. Pochopte, mistře. Jan Amos Komenský je náš biskup. My ten obraz potřebujeme. Rodiny našich bratří byly násilně rozehnány po celé Evropě. A není dost pravděpodobné, že by se ještě kdy mohli vrátit. No a co, mě taky vyhnali. Taky jsem musel z domu. Můj dům zabavili. Taky se nemůžu vrátit domů. A víte, kdo mě vyhnal? Takový, jako jste vy. Spravedliví a slušní lidé. A já, Rembrandt, teď musím žít v podnájmu. Víte, jen díky Komenskému se jednota bratrská už dávno nerozpadla. A ten jeho portrét by byl pro mnohé povzbuzením a také milou vzpomínkou. Ten váš Comenius, největší učenec naší doby, říkáte. Velký jazykospitec, reformátor školství, jak k tomu všemu biskup. Začíná mě zajímat. Ještě mi řekněte, že je taky spořádaným otcem rodiny. Je to tak, mistře. Beru! Ale nemyslete si, takových já už jsem viděl, stáli tady přede mnou. Preláti a nadutí církevníčci. Ale ten váš Comenius... Jeho kůže musí být napnutá k prasknutí, aby se do ní tohle všechno vešlo. Co? Tak věhlasného biskupa. Máte dost obnošené šaty. Naše církev je malá, mistře. A chudá. A to se biskup tak malé a chudé církve jenom náhodou usadil v jednom z nejbohatších měst světa? Jsem tady v Amsterdamu na pozvání. To váš mecenáš musí být hodně štědrý. Slyšel jsem, že vašima rukama proteklo dost peněz. No, nehněvejte se. Lidi peníze zajímají. Když jde o prachy, leda co se neutají. Máme různé mecenáše. Jsou to muži víry, ale také osvícenci, filantropové. Dostáváme peníze z Anglie, ze Švédska. Klobouk dolů. Je to na přípravu knih a jejich tisk. A velkou část posíláme dál. Na pomoc našim exulantům. Do Uher, do Polska, do Slezska. Tak to jste asi jediný biskup, kterému se nezadřelo nic za nehty. Přišel jsem brzy o rodiče. A naše církev, jednota bratrská, mi je nahradila. Řekněte mi, příteli, kdo by okrádal vlastní rodinu? Nějakou dobu jsem žil u strýce a tety ve Strážnici. Nic nenasvědčovalo tomu, že by další roky mého života
mělo po smrti rodičů ještě cokoliv nepříjemného narušit. A přece, jednoho rána, když jsme sbírali klestí v nedalekém lese, začalo se odehrávat další drama. Zbláznil nebo co? Říkal bočkajovci? Blíží se k městu. Co když je to varování? Boží varování. Musím to říct lidem. Já viděl jsem smrt. Viděl jsem masku smrti. Uvěřil jsem Mikulášovu zvláštnímu vidění a běžel jsem do strážnice jako o život. Zanedlouho se ukázalo, že bočkajovci už byli skutečně nedaleko města. Bočkajovci? Štěpán Bočkaj byl kníže ze sousedního Sedmihradska. Habsburkové tam utlačovali náboženskou svobodu, podobně jako u nás. Tak se proti ním spojil s Turky. S čertem proti ďáblu. Považovali jsme Bočkaje za spojence. Ale když pak jeho hordy dorazily na Moravu, bylo jim úplně jedno, kdo je Habsburk a kdo ne. Takže žádní bratři ve víře. Viděl jsem smrt. Viděl jsem masku smrti. Ah!
pryč! Kde to? Bočkajovci jdou! Co to povídáš? Ale to je... To je přece Bětka. Utíkejte k lesu! Bylo to moje první setkání s válečným běsněním. Ve strážnici jsem tenkrát ztratil milého strýce Martina a také mnoho přátel. Zachránila se nás jen hrstka. Řádění bočkajovců jakoby nemělo mezí a velká část města toho dne lehla popelem. Jak dlouho vám bude trvat to malování? Totiž mám hodně práce. Doufám, že to půjde rychle, už to chci mít z krku. Ostatně je to můj poslední obraz. Poslední? A není to škoda? S vaším talentem. Připravil jsem večeři. Chudou, jestli pan biskup nepohrdne. Já jen, abyste věděl, ten pan biskup dobře ví, co je hlad. Užil jsem si hladu, když jsem se jako mladý student vracel domů z Heidelbergu. Tenkrát jsem spával, kde se dalo. Většinou venku, přímo pod hvězdami. A víte, co jsem si dával pod hlavu? Koperníka. Koho? Knihu. Koperníkův rukopis o oběhu nebeských těles. Dal jsem za ně poslední peníze. A domů jsem musel pěšky. Není ta kniha zakázaná? Ano. Církev tvrdí, že odporuje písmo. A vy to snad vidíte jinak? Jsem zvídavý, příteli. Věřím, že existují úžasné věci, které dnes ještě nechápeme. A možná jednou se přesvědčíme, že nejsou v nějakém rozporu s Božím řádem. Možná nakonec zjistíme, že i Koperník měl pravdu. A že Země skutečně nemusí být ve středu vesmíru. Víte, co závidím Koperníkovi? Vypočítal dráhy planet, jejich hmotnost a mohl si zatím stát. Škoda, že to takhle nefunguje mezi lidmi. Celý život jsem počítal, že dohlednou dál. Přepočítal jsem se. Většinou byli slepí. Tak tohle je ten tvůj Koperník? Je ti jasné, Jene, že ta kniha popírá písmo svaté. A četl jsi? Že se nebojíš přinést tu špínu až sem. Jsem snad mezi přáteli? Nemám ani chuť se na to dívat. Tu knihu jsem koupil z pozůstalosti profesora Christmana, který tady učil ještě minulý rok. On sám ji nepovažoval za nějak nebezpečnou. Koperníkovy teorie jsou hříšné. Neměl bych tě ani poslouchat. Tak sám si chtěl, abych ti ji ukázal. To bylo ode mě nerozvážné. Koperník je kacíř. A ty bys si měl být opatrnější, je ne? Vzpomeň si na Jordana Bruna. To si představte, že profesor Christman chtěl učit matematiku podle Koperníka. Naštěstí je slovutný pan profesor po smrti. To skutečně nechcete poznat pravdu? Už tě nebudu dál poslouchat. Ta kniha prostě zpochybňuje Bibli. Jak to víte?
Jednou mi někdo řekl, že ze studny jsou hvězdy vidět dokonce v pravé poledne. Zdálo se mi to neuvěřitelné. Snad jste nevlezl do studny. To už je dávno. Dnes bych to raději neskoušel. A svítí? Svítí. Nikdo neví proč, ale je to tak. I apoštol Pavel píše, že naše vědění je částečné. Možná jednou Koperníkovi porozumíme. Chcete ho půjčit? Koho? No tu Koperníkovu knihu. Mám jeden výtisk. Dejte pokoj. Takovým věcem já nerozumím. A zítra přijdete. Rád vás uvidím. Už mi věříš, Magdalenko? Je to krása. Nebe plné hvězd a za bílého dne. Když jsme pod hvězdami, není to čas na lásku. Tady ne. Počkejte, ještěrko. Ty jsi krásná. Jsi jako anděl. Tiše. Ať nezbudíme malého. A co ten druhý? Ještě není nic vidět. Buď trpělivý. Brzy se dočkáš. Ty si spíš? Kdo je tam? Můj strážný anděl. Mikuláši? Jsi to ty. Probuď se, kdož spíš. Jde o život, příteli. Byl jsem tam. Všechno jsem viděl. Kde jsi byl? Na staroměstském rynku v Praze. Všechny popravili. Všechny vůdce povstání popravili. A nakonec i ty, kdo s tím neměli mnoho společného. 27 jich bylo. Jejich hlavy rozvěsili v koších pro výstravu. To není možné. Hlavy těch velkých mužů padaly k zemi jedna za druhou. Jak to mohl Lichtenstein dovolit? Byl přece jedním z nás. Přátelil se s Karlem starším ze Žerotína. Studoval na bratrské škole, věřil tomu, co my. Lichtenstein. Karel z Lichtensteina. Chodící touha pomoci a po majetku. Co je tohle za svět, Mikuláši? Lichtenštejnský? Chtěl jsem zůstat ve Fulneku co nejdéle. Ti žáčci byli pro mě tenkrát daleko důležitější než obavy o vlastní život. Učitelé byli přísní a tvrdí. Jejich metody jsem nikdy neschvaloval. Nejrůznější fyzické tresty a bití byly na denním pořádku. Uvědomil jsem si, že pokud chci změnit způsoby výuky, musím přijít s něčím zcela jiným. Napadlo mě, že taková kresba, namalovaný obraz, je pro člověka velmi důležitý. Pomáhá mu lépe vnímat určitý příběh. Umí jej poučit.
Ale to vy chápete nejlíp. Vytvořil jsem dokonce celou obrázkovou učebnici. Možná snad úplně první tohoto druhu. Ale to bylo mnohem později, při mém pobytu v Uhrách. Ale že obrázky ve spojení s textem děti zaujaly, to už jsem viděl tehdy ve Fulneku, jako mladý začínající kantor. Děti, já teď vám něco ukážu. Mariánko, co je vyobrazeno na tomhle obrázku? To jsou studny. Správně, to jsou studny. A tady dole je napsáno, jak se řeknou studny latinsky. Putej. Putej. Správně. Tady je vyobrazen kovář a jeho dílna. To všichni velmi dobře znáte. No, a tady dole je napsáno, jak se řekne kovář latinsky. Faber Ferrarius. Faber Ferrarius. Správně. Tak, a kdo ví, co je vyobrazeno na tomhle obrázku? Vojto. To je včelař a úlej. Správně. Vojta bydlí na statku, kde mají včelíny. Proto to tak dobře ví. Mariánko, můžeš to prosím podat ostatním, aby se podívali? Děkuji. Abychom si mohli prohlížet obrázky, číst v knihách, potřebujeme papír. Tady je vyobrazeno, jak se takový papír vyrábí, no a tady dole je napsáno latinsky, jak se řekne papír. Je to jednoduché. Papyrus. Papyrus. Správně. Prosím. Ano, Vojto. Tatínek mi říkal, že dříve se psal do kamene. Ano, správně. Dříve se rylo do kamene, pak do vosku. No a dnes se píše a tiskne na papír. Z papíru. Potom vznikají archy a ty se svážou a vznikne kniha. To je vyobrazeno na tomhle obrázku. Děti, v knihách je zaznamenáno vše, co bychom měli znát. Veškerá moudrost. Tak byla napsána i naše Bible kralická. A pamatujte si, kdo nemiluje knihy, nemiluje moudrost. A kdo nemiluje moudrost, stane se hlupákem. Tenkrát jsem si nedovedl a ani nechtěl představit, že bych mohl z Fulneku odejít. Viděl jsem, jak je pro děti nový způsob vyučování přitažlivý, jak rychle si osvojují novou látku. Ale nebylo mi souzeno ve Fulneku zůstat. Musíš zmizet, jen nezmizet! Měl jsem děsivá vidění. Mikuláš. Čím dřív, čím líp! Proboha, věř mi. Věř mi. Na vlastní oči jsem viděl, jak odvádějí celou rodinu do temnice jenom proto, že se nechtěli vzdát své víry. Teď ne, Mikuláš. Habsburci na nás budou pořádat hony. Nikdo si nebude jíst životem. Mikuláši, teď ne. Jo. Budou nás pálit, plétat dokola, pálit, věšet po stromech, čtvrtit. Zapálí naše domy! Věř. Všechno nám vezmou! Jsme věř. Pro ně mí než domy, Techlene! Mikuláši! Jsme pro ně mí než mrva! Mariánko, co pak je? U nás taky budou házet do studny. Říkám jen, že byste měli odejít. Je to náš domov, kmotře. Proč bychom ho měli opouštět? Protože se vám něco zdálo? Zapomínáš, že ne? Zapomínáš, na Bočkajovce si zapomněl. Nebo to byl taky jenom sen? Víš, Magdalenko, Mikuláš mívá vidění, která se naplní. Byl jsem u toho. Takže se máme zbalit. Vzít malýho a utíkat. Opustit všechno krásné, co tady máme. Jen kvůli nějakému vidění, které se možná ani nenaplní. Vidění, nevidění. Kdo si vítal především v Olomouci
Fridricha Falckého, největšího nepřítele Habsburku. Nebyl si to náhodou ty, ne? Já vím, zapomněli jste. Věřte mi, že oni ne. Máte tady ve Fulniku klášter. Myslíš si, že o tobě nic nevědí? Ten klášter se třese až sem. Jak se tam tetelí a těší, až to tady budou moci čistit od kacířského plevele! Sedmadvacet jich bylo! Nakonec jsem Magdalenu přesvědčil, aby odešla i se synkem do Přerova k rodičům. Doufal jsem, že ve městě, které je pod ochranou pana Žarotína, bude v bezpečí. Ale Fulnek jsem zatím neopustil. Stále bylo ještě mnoho lidí, kteří chtěli a nebáli se naslouchat kázáním z úst bratrského kazatele. A když to nebylo možné v budovách, scházeli jsme se v chrámu přírody. Kdo se spoléhá sám na sebe, nepoznal vlastní nedostatečnost. A není dobře, když si člověk myslí, že je moudrý. Moudrost musíme hledat především u našeho stvořitele. Musíme plně studovat a zušlechťovat ducha. Když se na něho opravdově spolehneme, pak budeme jako strom zasazený u tekoucí vody. Jenž dává své ovoce v pravý čas. Pak budeme dobré mysli. A žádné pomluvy nás nerozhází. Nebudeme se ničeho bát. Ani smrti nejhoršího nepřítele. Prostě budeme vědět, že nás nic na nebi ani na zemi nemůže připravit o boží lásku. Nakonec jsem stejně musel odjet. Varování přicházela ze všech stran. A co manželka? Už nikdy jsem se s ní neviděl. Přivedla na svět dalšího syna. Ale než jsem se k ní mohl dostat, vypukl v Přerově mor. Zemřeli mi všichni tři. Saskia. Moje první manželka. Lidi si myslí, že všemu rozumějí. Že si všecko dokážou představit. Když jim třeba někdo odejde, umře. Ale pochopit to může jenom ten, kdo to doopravdy zažil. Psal jsem jí dopisy, ale už nežila. Víš, jak mi Saskia říkala? Ty můj malej Rembrandtku. Mně Magdalénka říkala Janku. Abys rozuměl, Janek u nás znamená třeštidlo. Blázínek. Byli jsme mladí, plní života a stejně nám to všechno vzali. Půl druhého léta jsme v bídách strávili a konce nevidíme, ale vidíme před sebou propast jakousi bezednou. Do níž padáme čím dál, tím hlouběji. Nebo co v tom čase opět lidí pomordováno. Co pozajímáno, co hladem, morem, zimou, nahotou, hořem a žalostí,
strachem a děšením pomřelo. Co chrámů odjímáno, co kněží vyhnáno, co vyššího i nižšího stavu lidí ochuzeno, co jich vězením i trápením rozličným, aneb také chytrými svody o duše připraveno. A není na tom světě k vzpomožení naděje žádné. Navrať se k nám, o Bože, který jsi nás zavrhl a uděl nám pomoci před nepřáteli, nebo nemáme v kom jiném doufati. Marná jest zajisté všecka pomoc lidská, ale v tobě, sobě udatně počínáme. Ty pošlapáš nepřáteli naše. Ani nevím, jak jsem tu cestu mohl přežít. Mířil jsem k Brandýsu, kde mi Karel starší nabídl azyl. Už několik dní jsem byl bez jídla. Sotva jsem stál na nohou. Díky dobrým lidem jsem se setkal s rodinou bratrského biskupa Cyrila. Také měl namířeno do Brandýsa. To od něj jsem se tenkrát dozvěděl, že ve Fulneku spálili celou moji knihovnu. Dovolili jste, aby hřích zachvátil celý Fulnek. A nyní vaše nevinné děti vyčistí to hnízdo kacířů. Našel jsem knihy toho kazatele. Přímo na radnici. Spoustu knih. Zakázaných a neužitečných. Jen se podívejte. Ďábelské dílo Komenského. Čtení pro pekelníky. Nuže, pošleme je tam, kam patří. Pamatujte si. Kdo nemiluje knihy, nemiluje moudrost. A kdo nemiluje moudrost, stane se hlupákem. Jen se nezdráhej, děvče. Zasloužíš si místo v ráji. Jene! Jene! Co se děje, bratře Cyril? Musíme odjet. Hned. Ve městě je císařské vojsko. A já se obávám, že už o nás asi vědí. Pospěšme. Jste v pořádku, Dorotko? Au, noha.
Bolí vás to, Dorotko? Ne, už je to lepší. Víte, kde jsem vás viděl poprvé? V Betlémské kapli. Když tam byl správcem váš otec. To jste byla ještě děvčátko. Zastavil jsem se v Praze cestou ze studií. Bylo to úžasné. Stát tam, kde kázal mistr Jan. To se nedá zapomenout. Tak Dorotka Cyrilova. Byli jsme zase chvíli v bezpečí. Zůstali jsme na brandýském panství Karla staršího ze Žerotína. To on mi v mládí umožnil studia v Herbornu a na Heidelbergu. Byl to kdysi druhý nejmocnější muž v zemi. Ale po Bílé hoře se všecko změnilo. I Žerotín pomalu ztrácel půdu pod nohama. Habsburkové se jako nějaká nesmrtelná hydra rozpínaly po celé zemi. Byla to ukázka krutosti a bezohlednosti, jaké je člověk schopen, když chce dosáhnout moci. Lidi už jsou takoví. Jsem rád, že jsi všimnul. Tady jste. Myslela jsem si, že jste jiný. Taky vám přeji dobré jitro. Proč jste mi to dal přečíst? Abych znal váš názor. Přirovnáváte manželství k okovu? Neměl jste snad hodnou ženu? Proč jste si ji teda bral? Vy se smějete? S manželstvím je to složitější. Manželství je svátost. A vy ho zpochybňujete. Ne. Zpochybňuji, co z něho dokážou udělat lidé. To je pravda. Možná jsem měla číst ještě trochu dál. Bude se to jmenovat Labirint světa a ráj srdce. Rád bych tu knihu věnoval. Komu? Karlovi staršímu ze Žerotína. Všichni se k němu totiž otočili zády. Dokonce i tady. Mezi bratry, kterým pomohl, se o něm hovoří jako o zrádci. Nepřipojil se ke stavům a proto prý může za prohru na Bílé hoře. Naše rodina za Žerotínem stojí. Ano. Zachránil tisíce mužů, kteří by jinak zbytečně padli. Můj tatínek říká, že mu k tomu rozhodnutí dopomohl Bůh. A že by se křesťanství mělo od násilí zcela oprostit. A já si to myslím taky. Líbí se mi vaše upřímnost, Dorotko. Co bylo dál? Bylo jen otázkou času, kdy pro nás už i Brandýs nebude bezpečný. No, ale to mě teď nějak moc... jsem vyslán do Lešna, žila tam první vlna našich exulantů. Měl jsem zjistit, jestli nás Poláci přijmou. No potom Karel starší... Promiň, příteli, ale mě teď Karel starší opravdu nezajímá. Na co chceš teda slyšet? No co? Dostal jsi? Koho? No tu divošku, co Polouce rozhazovala tvoje spisy. Takže tebe zaujala Dorotka Cyrilová. No já ji asi taky. Z nějakého pro mě nepochopitelného důvodu. Ale ty prostě chceš slyšet, že byla svatba. Ovšem, že byl. Tak, a je to venku. To musela být nádherná ženská, co? V té době jsem navštívil proroka Kotera. Představ si, že předpověděl pád Habsburku. A to jsme právě všichni potřebovali slyšet. Mě ale zajímá ta tvoje Dorotka. Dorotka, je to tak těžké pochopit? Asi ti to připadne směšné, ale... mnozí se Koterovým proroctvím vysmívali, ale brzy na to
se jeho slova začala naplňovat. To, když na Severní Moravu vtrhlo vojsko protikatolické jednoty a navíc přicházela další proroctví. Jedno děvče, Kristýna Poniatovská se jmenovala. Taková mladinka byla. Mladinka, říkáš? No a co s ní bylo? Církev boží. Bude vyvedena na prostranství. Na překrásnou vinici. Vysvobozena z rukou ukrutníka. A zpívat z celého srdce. Víc už neřekne. Je příliš vyčerpaná. To, co jsem slyšel, mi stačilo. Já jsem přesvědčený, že šlo o prorocké vidění. Jenže doktoři jsou jiného názoru, pane Komenie. Kristýna je priblázněvá. Proč jste pro mě poslal? Stal Bůh se zbožný muž. A zároveň zabýváte se i vědou. Ono to všechno začalo už na podzim. Když se na obloze objevila ta padající hvězda. Kristýnu to rozrušilo. Byla jako smyslu zbavená. Křičela, že je to boží znamení. Od té doby měla mnoho zvláštních vizí, ale až včera. Včera? Prý měla zvlášť silné zjevení. Jde o to, že mluvila o Valdštejnovi. Předpověděla, že má být zavražděn. Kdy se to má stát? To neřekla. Ale prý, jestli se Valdštejn nebude kát ze svých hříchů, brzy zemře. Bylo to neslýchané, taková zpráva. Valdštejn v té době patřil možná k nejmocnějším mužům Evropy. Snad si ty holce nevěřil. Vím, že to může vypadat bláznivě, ale údajně řekla mnoho věcí, které by 16-letá dívka těžko mohla vymyslet. No dobře, i kdyby si to nevymyslela, co ti bylo po nějakým Valdštejnovi. Vy to byl přece nepřítel, ne? Neměli jste svých starostí dost? To těžko pochopíš. On kdysi patřil k naší jednotě, ale po Bílé hoře zradil, podobně jako Lichtenstein. Kvůli kariéře vyměnil strany. Ale co ti po něm bylo? Když si představím, že by tomu proroctví uvěřil, že by se kál ze svých hříchů, vrátil se zpátky na naši stranu, tento mocný muž, taková naděje, obrovská naděje. Jinak bych přece ty ženy za Valdštejnem neposílal. Cože? Ty jsi za ním... Kde to jsme? Chceme hovořit s knížetem Valdštejnem. To by mohl říct každý, a co mu chcete? Varovat ho. Pokud se nebude kát ze svých hříchů, brzy zemře. Přišli jste vyhrožovat knížeti? Abyste chápal. Tato dívka měla zjevení. Sepsala jej. Je to boží prorocké vidění. To bychom neměli ignorovat. To vidím spíš tak, že ústy té nebohé dívky promlouval samotný ďábel. Pan Albrecht se nemá z čeho kát. Je to věrný sluha církve a vytrvalý v boji proti jejím nepřátelům, proti odpadlíkům svaté církve, proti ďáblovým pomáčům a čarodějnicím. Říkám vám znovu, že tady... Nemusíte to stále opakovat. Děti mají své fantazie. My už si zjistíme, co to je. Máme osvědčené metody. Co se tu děje?
Slyšela jsem, že hraběnka Zárubová hledala mého manžela. Ano, výsosti. Tyhle ženy s ním chtěly hovořit. Tak jste je odvedl do vězení? Totiž nechal jsem je zadržet. Mám podezření, že jsou posedlé ďábla. Zbláznil jste se? To je Angelina Zárubová, šlechtična. Urozená nebo služka, ďábel si nevybírá. S kým si myslíte, že mluvíte? Tady. Přečtěte si, co se psal. Je tam falešné proroctví téhle malé čarodějnice. Zmizte mi z očí. Prosím. Zmizte, povídám. Pan z Valečtejna by měl vědět, co mu hrozí. Dozví se to. Můžete se spolehnout. Přiznám se, že takovýmhle proroctvím moc nevěřím. Viděla jsem jeho skrvavený šál a probodnuté srdce. Nechci se s vámi přijít. Můžete být rádi, že to skončilo takhle. Že jsem přišla včas. Takže ty jsi ty dámy málem poslal na skřipec. No, málem. A představ si, že Valenštejn nedlouho potom byl skutečně zavražděn. Páni, tak ono se jim to podařilo. No nic, biskupe, život jde dál. Podívej. To jsou nohy, co? Hej, stehna. To je Henrikie. Moje druhá žena. Neříkám manželka, nikdy jsme se nevzali, ale miloval se mi. No, abys nevěřil, kolik lidí tenhle obraz vidělo. Zajímalo mě, co na to řekneš, když jsi ten biskup. A dozvím se konečně něco o té tvý dorodce? Byla to oddaná a laskavá žena. Dala mi 4 děti. Věnoval jsem jí každou volnou chvilku. Ale přiznávám, že jich nebylo moc. Opět jsme museli utíkat. Tentokrát jsme však opouštěli rodnou zem. Zamířili jsme do Polska, kde se naším novým domovem stalo Lešno. Zvolili mě tam zástupcem rektora na Lešenském bratrském gymnáziu. No a protože nebyly učebnice, nezbývalo mi, než je napsat. Byl jsem v jednom kole. Tehdy jsem vydal Bránu jazyku. Začal jsem se však vážně zabývat i pancofii. Moje touha po všenápravě mi nedávala klidu. Usnul jsem. Vážně? Už je pozdě, měl bys jít do postele. Nezlob se, Dorotko, ale musím ještě do tiskárny. Teď v noci? Dorotko, počkej. Přečti si to, prosím. Podívám se na to. Tiskárnu nechal do Lešna přivést Karel starší ze Žerotína. Habsburkové po ní neustále slídili. A proto se také u žádného spisu neuvádělo místo vydání. Psalo se jen In Hortula. To je v zahrádce. V Lešně byla tiskárna bezpečí. Tedy prozatím. Myslela jsem si, že tu budeš až do rána. Dorotko, promiň. Mám tu hodně práce. Ne, ty promiň, ne. Ta kniha, co jsi mi včera dal, Brána jazyků. To je úžasná. Podle takové učebnice může být výuka jazyků mnohem jednodušší. Hm.
Pozvání do Anglie od Samuela Hartleba. Chce, abych reformoval jejich školství a pracoval tam na Pansofii. Otvírá se tím cesta k naplnění mého snu. Že se všichni učenci spojí. Dají dohromady veškeré vědění. A změní svět k lepšímu. Dorotko. Můžeme změnit svět. Ty jsi zde opravdu myslel, že dokážeš změnit svět. Tak myslel. Myslím si to stále, Rembrandte. Mám sice už málo času i síly, ale Bůh mi umožnil tu naději vložit do knih. To byl můj úkol. A věřím, že to půjde. Knihy neumírají. A lidé snad ještě nejsou ztraceni. A nikdo není zvědavý na moralizování. Slyšíš? Opilí námořníci. Byli dlouho na moři a teď si chtějí užít. S děvkama. A nezaslouží si to snad. Možná bys měl jít tam dolů a kázat jim ty svoje mravnosti. Ne, lidi se nechtějí měnit. Ani já se nechci změnit a s chutí bych rozflákal hubu všem těm neřádům, který mě připravili o dům. Ne, já nebudu nikomu nastavovat svoji druhou tvář. Ty jsi hrejná obětní oberánka, biskupe, když seš takovej blázen. Tví odpůrci na to jen čekají. Až tě oškubou a oholí a jim úplně jedno, že se třeseš hladem a zimou. Tady stály fronty lidí a prosili mě, abych je maloval. Jene. Ty máš horečku. Už tam nepůjdu. Nikdy. Co pak ti Rembrandt udělal? Je to opilec. Rubia. Neotesanec. A provokatér. Víš přece, že měl těžký život. 3 děti mu zemřely hned při narození. 3. Jediné se dožilo dospělého věku. Syn. A i toho už pochoval. Ty jsi to nevěděl. Kvůli jeho druhé ženě ho dokonce exkomunikovali. Asi proto, že nebyli sezdaní. Už za chvíli se setkáte s královnou. Její výsost souhlasí, že napíšete učebnice a pomůžete s reformou švédského školství. Já se postarám o vás a vaši rodinu. Musíte mít klid na práci. Pořád tomu nerozumím, pane de Chére. Jste přece zbrojař. Jistě. Vyrobím a prodám Švédům tolik kanónů, že náklady na vaši rodinu budou ve srovnání s tím mizivé. Vy a vaše dílo Koménie. To je můj dar pro Švédsko. A já hodlám být štědrý. Hodně štědrý. Vyrábíte zbraně? A chcete reformovat školství? A proč ne? Vzdělané lidstvo přece nebude chtít válčit. Promiňte, to bude nejspíš ta vaše pan Sofie, vidíte, slyšel jsem. Náprava celého světa jednou provždy. No to je hodně naivní představa. Příteli, myslete si o tom, co chcete. Je to jedno. Války budou prostě vždycky. Ale nemuseli by být. A lidé by nemuseli trpět. Ale zatím Švédsko ve válce je. Potřebuje chytré, vzdělané lidi. Potřebuje učebnice a dobré školy. To je vaše práce. Žádná politika. A žádná pan Sofie. Je to moje podmínka. No, pojďme, ať její veličenstvo nečeká. Dobrý den. Dobrý den. Rembrandt.
Rembrandt van Rijn. Já vím, kdo jste, mistře. Ale omlouvám se, manžel ještě spí. Nemohl v noci dlouho usnout. To bude asi moje vina. Můžu počkat? Prosím. Tohle napsal? Můžu? Čmáranice. Kdo to dělal? On sám. Tomu nestačí, že píše. Svět v obrazech, vzpomínám si. Jan mi o té knize říkal. To je celé v latině? Má latinský název, ale je vícejazyčná. Už ji vydali ve Francii. V Anglii, v Německu. V Itálii, v Uhrách, ve Švédsku. Nevím, kde ještě. To je neuvěřitelný. Já jsem malíř. Velký malíř, jasný? A on si namaluje jednu titěrnou včelu a je možná známější než já. Jene, pojď. Máš tu návštěvu. No, nevím, jestli z toho mám mít radost. Přišel jsem se omluvit. Za ten včerejšek. To je v pořádku, přijde. Stává se z vás světoběžník, mistře Koménie. A jak bylo v Anglii? Co prosím? No, snad se divíte, že o tom vím. Ale je válka a ta není jen o mušketách. Důležité jsou informace. A já vím, jak je sehnat. No. Vystoupil jste v Londýně dokonce před Královskou akademií věd. A byl jste úspěšný. Považuji vás za velkého učence. Královna Kristýna má ráda učence, byl to dokonce Descartes a ten jeho krajan Pascal. Ale abyste nebyl příliš zklamaný, jejím největším oblíbencem je Alexandr Veliký. Ale ten tu nebyl přirozeně. Mistře Koménie, zapojil jste se v Anglii do politiky? Je těžké se nezapojit, když tam jste. Anglii hrozí občanská válka. Ostatně to byl také důvod, proč se veškeré naše plány zhroutily. No vidíte, ve Švédsku máme naštěstí klid. Takže by pro vás nemělo být tak těžké držet se od politiky stranou. Veličenstvo. Chystám se na lov. Víte, můj otec si přál, aby mě vychovávali jako korunního prince, takže jezdím na koni, šermuji a taky umím docela dobře střílet. Vidím, že vás to překvapuje. Asi byste raději, jak jen to řekl Luther, aby žena byla pole a muž rolník, který ho obdělává. Tak to vás musím zklamat. Ale nebojte, mám ráda také umění. Prosím. Děkuji, veličenstvo. Hraju šachy, učím se cizí jazyky. Německy mluvím po matce, ale umím i francouzsky. Ráda bych u nás zřídila akademii, jakou založil kardinál Richelieu. Víte o tom něco? Ano. Nabízel mi místo profesora. Ale rozhodl jsem se pro Švédsko. To je dobře. Především je důležité začít od základu. Máme v úmyslu zreformovat celé školství. Vy nám prý napíšete učebnice. Což je skvělé, protože já jsem se latinsky naučila právě z té vaší. Brány jazyků. Skutečně výjimečná kniha. Děkuji, veličenstvo.
A co ten váš císař? Rudolf II. Vážně byl takový sběratel, jak se o něm říkalo? Ano, veličenstvo. Byl to velký milovník umění. Jeho sbírky jsou skutečně úchvatné. Výborně. Snad bude příležitost je vidět. Tak do práce. Bylo mi potěšení, mistře Koménie. Veličenstvo. Pracoval jsem pro Švédy, jak nejrychleji to šlo. Napsal jsem pro ně nejnovější metodu jazyku. A když se schylovalo ke konci války, při každé příležitosti jsem je zapřísahal, aby nezapomněli na Čechy při mírových jednáních. Slíbil mi to i kancléř Oxenštejna a dokonce samotná královna. Někdo z Lešna? Další Drabíkovo proroctví. Habsburky prý porazí Orel ze severu. Tomu tedy říkám proroctví, když jsou Švédové už u Olomouce a táhnou na Vídeň. To je jako kdybych předpověděl, že zítra ráno vyjde slunce. Já si tady snad nikdy nezvyknu. Vrátíme se domů, je ne? Doufám, že brzy. Je se něco? Píše mi Decher, že jsem ho zklamal. Marně prý čeká na učebnice, myslel si, že budu rychlejší. Děláš toho moc najednou, je ne? Někdo možná dokáže psát jednu knihu za druhou, já to nedokážu. A co to znamená, že je Decher zklamaný? Co to znamená pro nás? Že mi nepošle peníze. A co mi říkáš jen tak? Zklamání, zklamání, samé zklamání. V Anglii jsou zklamaní, že nepracuji dost rychle na pancofy. V Americe jsou zklamaní, že jsem odmítl nabídku z Harvardu. Ve Švédsku jsou zklamaní, že nechrlím jednu učebnici za druhou. A když už nějakou napíšu, také jsou zklamaní. Všichni jsou zklamaní. Počkej, Jene, o čem to mluvíš? Prý do učebnic tajně vkládám Calvinovy myšlenky, ale to je hloupost samozřejmě. Já na čem si pracoval teď, než jsem přišla? Na pancofy. Ale jen nás živí právě ty učebnice, ne vše náprava lidstva, rozumíš? Tak ses neměl ženit. Ty tvoje ideály. Dorotko. Pracuji proto, abych nás uživil. Ale pak je taky něco, k čemu mě povolal sám Bůh. Já věřím, že lidstvo má šanci se napravit. A Bůh mi vkládá do rukou nástroj, jak tomu pomoci. Velkou zásadní knihu, kterou budou číst celá pokolení. Musíš mi věřit, Dorotko. Musíš mi věřit. Naděje, které jsem vkládal do Švédů, se ukázaly jako marné. Nakonec podepsali mír. Westfalský mír. Skvěle. Skvěle? Stanovili časový mezník, podle kterého byly všechny politické poměry vráceny do roku 1624. No to znamená? Že se všechno vrátilo do doby, kdy už jsme byli vyhnanci. Kdy nám Habsburkové všechno zkonfiskovali a připravili nás o vlast. Znamená to, že se už nikdy nevrátíme domů. Chápeš to? I kdybychom žili 100 let. Decher mě přestal podporovat. A tak jsme se vrátili do Lešna. Jenže Dorotka byla už nemocná v Elbinku. Dlouho jsem si toho nevšímal. Jel jsem hlubák. Při té zpáteční cestě do Lešna. Tam se jí přitížil. Zemřela mi v náručí. Předešla mě Rembrandt.
Nedokázal se vás ochránit. Vás postavit. Teď nesmíte umřít, Jene. Děti vás potřebují. Vidím, že jste se rozhodl stát z hrobu. Tohle je od dětí. Jak se mají? Je jim dobře. Jsou veselé. Jen... Daniel. Ještě je malý. Často se ptá po mamince. Děkuji vám, Johanko, že se o mě tak staráte. Asi bych si dal něco k jídlu. No konečně. Už jsem se bála, že tady na ty vaše děti zůstanu úplně sama. Oba jsme zažili velké ztráty, příteli. Ale ty se díváš na svět úplně jinak, než já. Já si myslel, že na návrat do vlasti máme plné právo, že Bůh musí být na naší straně. Že se musí dívat podobně jako my. Ale proč by vlastně měl? Jsou horizonty, za které prostě nikdy nedohlédneme. Jsou věci, kterým nerozumíme. Mohu jen věřit, že Bůh je milující i spravedlivý, že ví o každé křivdě, o všech těch hrůzách, co lidé napáchali. Vždyť vedle nich je moje trápení, pouhá malichernost. Bez Boha by byl pro mě svět místem, kde bych neuměl a ani nechtěl žít. Teď už chápu, proč tě zvolili tím biskupem. Projet půlku Moravy sám, až do Horních Uher. Mikuláši, nejsem sám. To je Petr Figulus, můj zeť. Na knížecím
Dvoře Rákocího se tě už nemohou dočkat. Jak víš, že tam jedu? Pořád zapomínáš, že ne. Víš, jak mi tady říkají? Moravský Nostradamus. Jsem prorok a ty... Ty zapomínáš. Věděl jsem, že přijedeš. Kdo jiný by mohl vzkřísit Jiskru svatého boje? Viděl jsem velké věci. Bohem vyvolený kníže Zikmund Rákoci porazí antikrista. To on porazí ty habsburské prokladce. Snad si nemyslíš, že budu v Uhrách nabádat k válce. To je šílenství, Mikuláši. Stačí jen naznačit. Nebudou se vzpírat, oni jsou jen nástrojem. A kdo by se chtěl postavit Bohu? Ty jim jen... Zajdejme proroctví. Mám tam jiné poslání, Mikuláši. Reformovat jejich školství. Předkládám ti vůli samotného Boha! Těžko se mi přijímá boží vůle od okolého kněze. Nejsem už kněz. Kněžství mě zbavili. Nechtějí poslouchat slovo pánovo. Vezmi si to. A přemýšlej. Ale neotálej, nikdy už nebude lepší příležitost. Habsburkové jsou vysílení dlouhou válku. Stačí je dorazit. Sedmihradsko je mocné. Drabík byl opilý. Už mě jeho způsoby obtěžovali. Bylo bláhové si myslet, že přinutíme Sedmihradsko k válce za Habsburky. I když jsem si to toužebně přál. Zikmund Rákóczi a jeho matka, kněžna Loranfy, byli velmi vzdělaní. A chtěli to dopřát i ostatním. Jenže nebyly učebnice, nebyli učitelé. A tak jsem byl pořád v jednom kole. A co ti Habsburkové? Kníže chápal, že je třeba proti ním vystoupit. Ale vyhlásit válku, k tomu se odhodlat nedokázal. Mikuláš Drabík, ten se dokonce vloudil až ke knížeti. Jenže nakonec všechno vyústilo v katastrofu. Nemůžete se protivit boží vůli, jestli nemáte dost vojáků. Dejte přiložit Bibli do turečtiny a obrátím celé to mohamedánské vojsko na křesťanství. Ale střeste se mnou poslechnout. Nic není hroznějšího než boží trest! Bylo to od Drabíka troufalé. Poprvé, co jsem viděl knížete nazlobeného. Samozřejmě, že Zikmund proti Habsburkům nikdy nevytáhl. Jenže 3 měsíce po svatbě mladá kněžna zemřela. Náhle, bez varování. To se tomu šílenci muselo hodit. Drabík křičel, přesvědčoval. Znovu a znovu knížeti vyhrožoval, ale marně. 3 měsíce po smrti manželky se nakazil i Zikmund a zemřel i on. Děsivé. Výsosti, je mi líto, co se stalo. Stejně na nás celé to neštěstí přivolal ten šílený Drabík. Není to náhodou váš přítel? Nechme toho, pane rektore.
přišli jsme se hádat. Jsou věci, které už dávno patří minulosti. Dívejme se dál. Hledejme světlo. Jak to krásně napsal tady pan Comenius, jenom světlo má tu moc, aby zahnalo tmu. Mikuláš Drabík a jeho unáhlená horlivost. Unáhlená horlivost? Tak tomu říkáte tam u vás? Já to vidím spíš jako zostuzení autority knížecího dvora. Co si to o sobě ten váš Drabík vlastně myslí? Já bych pravdu řekla, také mne pan Drabík děsí. A vy mi nemusíte dělat mluvčího, pane rektore? Promiňte výsosti. Obávám se, že moje práce zde je u konce. Cítím, že zde převládá spíš nedůvěra k mé osobě. Ale mně se líbí vaše myšlenka se školním divadlem, mistře Comenie. Můj syn jí byl úplně nadšený. Byla bych velmi ráda, kdybyste zůstal a své dílo dokončil přesně tak, jak si představujete. Nevím, výsosti. Zůstaňte. Pokud tedy opravdu myslíte, že to má zásadní význam. Věřím, že by to žákům mohlo prospět. Těm lenochům prospěje pouze rákoska. Vůbec nechápu, jak by mohla být ta vaše divadelní taškařice prospěšná. Nechme to jezuitům. Ti už podobné komedie dávno provozují na svých školách. Vy si opravdu nedovedete představit, pane Tolnaj, že by učení mohlo děti bavit? Učení není zábava. Člověk je od přírody líný a proto potřebuje disciplínu. Je to především otázka vůle a sebezapření. Rákoska je nejrychlejší pomoc. Tak ale z dětí uděláte jen vystrašené a poslušné ovce, které se budou děsit i při sebenepatrnější zmínce o škole. Můžeme jim ukázat lepší svět. Dát jim šanci. Tak jako ji Bůh dává znovu a znovu nám všem. Myslíte, že se mnou ve škole zacházeli jinak? A mám nějaké následky? Jsem snad mrzák? Naopak. Dnes jsem svým učitelům vděčný. A z těch dětí jednou budou vzdělaní lidé, právníci, lékaři, co já vím, pochopí, že jsme to s nimi mysleli dobře. Nebudu se s vámi přijít, pane Tolnaj. Moje cesta je jiná. Pánové, já si přeji, aby tady mistr Comenius dokončil své dílo v Šárošpataku dle svého uvážení. A vám budu vděčná, pane rektore, když mu nebudete jeho práci komplikovat. Tolnaj měl v jedné věci pravdu. Tamní žáci byli opravdu líní. A i když jsem hned sestavil kvalitní učitelský sbor, výsledky dávali za pravdu rektorovi. Chtěl jsem tedy udělat učení co nejzajímavější. Sestavil jsem pro ně Orbis Pictus, svět v obrazech. A předkreslil jsem sám všechny obrázky. Vím, viděl jsem tu knihu u tebe na stole. Kolik takových obrázků si musel namalovat? Spoustu. Vycházel jsem z toho, že děti obrázky milují. A povedlo se. Ale nešlo jen o obrázky. Hledal jsem i jiné cesty. Jak ve škole vzbudit pozornost dětí? A to bylo právě divadlo. Otázek mám 6. První. Co je svět? Svět je země, také nebe, slunce, spousty hvězd. Prostě vesmír nebo mundus, jak říká latina. Také kosmos nazývá se, což krásný znamená. Otázku mám druhou. Proč krásný tento je? Bůh stvořil svět jak divadlo, moudře a nádherně.
uchvatné, mistře Komeny. Postarám se, aby na tento den Šároš Parak nikdy nezapomněl. A aby bylo mnoho takových událostí. Děkuji vám. Kdo píše? Bratři z jednoty, že děkuji. Moc je tvé listy povzbudili. Prý zase cítí naději. A děkuji za peněžité dary, které přes tebe dorazily. Moc toho dneska není. Ale to asi není všechno. Drabík. Proč máte všichni s Mikulášem takový problém? Proč ho nemáš ty, Jene? To si celá léta říkám. Kromě tebe neznám druhého člověka, který by se s tím podivínem dokázal spřátelit. Ano, Johanko. Také jsem v jeho proroctvích často cítil touhu po pomstě, vlastním obohacení. Ale nemohu pominout, co pro mě jeho slova tenkrát znamenala. Častěji opilý než střízlivý. Když mu bratři přišli domluvit, tak je vyhnal s klackem v ruce. Jenomže právě ti počestní, kteří drabíka tak odsoudili. Nikdo z nich neměl tolik kuráže a vůle k hlásání změn. A přitom tisíce lidí nadšeně hltalo jeho vize o úpadu Habsburku. Ale kolik těch předpovědí se doopravdy uskutečnilo? Málo. Velice málo. Ano, tomu všichni vyčítají. Ale ti sami přijali život v labirintu. On však nikdy. Možná měl způsoby, které nás pohoršují. Ale neohnul se. Věřme, Johanko, že to byl právě drabík, kdo mi dodával sílu uprostřed nářku a rezignace. Občas jsem se hnal za přeludy. Táhal vás všude sebou. Byla jsi se mnou vůbec šťastná? Ty víš, Jane, že to nejšťastnější. To nebyly žádné přeludy. Naděje není přelud. Pořád si to jenom odkládal. Kdo mohl tušit, že se Lešno zapálí sami Poláci? Záleží ti na knihách víc než na dětech. Děte, pověžím za vámi. Jak myslíš? 40 let mojí práce. Moje knihy. Celé Lešno vyhořelo. Několikrát v životě o všecko přišel. Pohřbil dvě manželky, dvě děti mu zemřely. A stejně ho to nezlomilo. Jedno jediné nechápu. Že potom všem neztratil víru v Boha. Neříkejte mi, že mu chybí velkolepost. Že z něj nic nevyzařuje. Čekali jsme něco jiného, mistře. Co? Že bude sedět na koni a třímat korouhev? Já maluju to, co vidím. Pravdu. A vidím muže, který ze sebe dokázal dostat všechno. Nezlobte se. Měli jsme prostě odlišnou představu. Ne, nic.
Vy si nechte peníze, já si nechám obraz. Tohle jsem udělal pro přítele. Dokázal mi dát víc, než vy mi dokážete nabídnout. Nebudeš dnes malovat? Jsem hotový, Jane. Cože? Ty jsi už ten portrét dokončil? Popravdě byl hotový už posledně. A proč mi to neřekl hned? Ano. Tohle jsem já. Obávám se, že bratry tímhle obrazem moc nepotěšíš. Už tu byli. Proč si ho neodvezli? Ať si nechají svoje peníze. Tohle jsem namaloval pro tebe, Jane. Nechám ti ho poslat. Jsi vzácný člověk, mistr Rembrandta. Bůh tě obdařil velkým srdcem a obrovským talentem. Mně to spíš připadá jako prokletí. Přestalo mě to těšit. Ano. Někdy to vypadá, že je na světě příliš mnoho tmy. Že není místo pro čirou radost. Pro laskavé přátelství. Bojím se, že nakonec i z Boha jsme udělali jen někoho, kdo má lidi strašit. Ale takový Bůh není. Štěstí se v mém životě často rozplynulo. Jako letní sníh. Přicházelo a zase mizelo. Bál jsem se, že už není žádná naděje. Víš, já jsem to nikdy s Bohem nevzdal. Vím, že je to s námi lidmi hodně špatné. Ale také vím, že ještě nejsme úplně ztraceni. Bůh ti žádnej, příteli.